Atraktivní podívanou nabídl v sobotu 6. října den otevřených dveří hradeckého dopravního podniku, který se uskutečnil u příležitosti 90. výročí založení městské hromadné dopravy v Hradci Králové. Akce se konala v areálu dopravního podniku v Pouchovské ulici a terminálu hromadné dopravy a nenechalo si ji ujít přes 5 000 návštěvníků. Ti se dostali do běžně nepřístupných míst v zázemí společnosti. Nechyběly ani jízdy historickými vozidly městem nebo průjezd autobusu s pasažéry myčkou. V prostorách dopravního podniku byly k vidění všechny typy současných vozů MHD, ale i legendární pětidveřový autobus Tatra 85 z roku 1937, unikátní autobusový přívěs z roku 1943 a vlečný vůz z roku 1965. Návštěvníci si akci užívali a někteří dokonce absolvovali okružní jízdu městem v historických vozech opakovaně. Návštěvníci také zavítali do dílen a dalších prostor rozsáhlého servisního a technického zázemí společnosti, kde byly připraveny ukázky diagnostiky vozidel a postupů oprav, zpřístupnění technologického zázemí i trenažér. Levou nohou dvakrát, zpátečku tak a drž brzdu, pustý. Tak, hlídej si volant a doleva a brzda. Tak, ještě kousek. Jednou brzda, pustí brzdu. Akce se velmi vydařila a skvěle vyšlo i počasí. Připraven byl i bohatý doprovodný program.